Okraje stenotické části pochvy zachytíme fixačními stehy a mezi nimi rozstřihneme zadní poševní stěnu až do takové hloubky, kde je pochva již prostorná. Okraje stenotické části pochvy zachytíme fixačními stehy. Oh.
spotřeba mléka, vajec, tuku a masa se zvýšila o 15%.
zapojení ve složitém procesu obrátky. Mechanismus spějící v zániku, ze kterého nelze vystoupit. Opakuji.
Thank you.
Základní motiv v životě každého toxikomana je jeho droga. Respektive zoufalý stav, který vzniká, když tuto drogu nemá. V té chvíli se z něj stane štvanec, který pořád před něčím utíká, dokud ho jeho droga neuštve až k smrti. Nějakou zájmovou činnost? Nevím.
Člověče, mějte rozum. Jestli nás nenecháte operovat, tak zemře. Co si tím pomůžete? Máme stát tady nebo u stolu? V tom přece není žádný rozdíl. Podívejte se, já vám slibuji. Na to vám kašlu, vrátí se k oknu. Ty na kraji, dej se mnou stříkačku. Tak bude to. Ty idiote. Uvědom si, že je to dvojnásobná vražda. Uvědom si, že je to dvojnásobná vražda.
sliznici poševního vchodu rozpoltí trojcípým řezem ve tvaru Y. Po zhojení nejsou zevní rodidla ničím nápadná. Sliznici poševního vchodu rozpoltí trojcípým řezem ve tvaru Y. Po zhojení nejsou zevní rodidla ničím nápadná. Po zhojení nejsou zevní rodidla ničím nápadná.